Čau lidi. Ahoj. Sestava, která za máma jezdí do Prahy, si připravila klip o tom, kdy každý z nás vidí toho svého kamaráda úplně jinak. V hlavní roli je Gábina, Míša, Pavel, Jindřich a já. Doufám, že se vám ten klip bude líbit. Máme připravený taky nějaký gigrýly, takový nepovedený scénky. Takže se mějte krásně, čest. Já jsem Jindra Herman a baví mě hrozně kreslení. Teďka vám ukážu, jak kreslím. Do prdele už. Sluníčko, jo. Já jsem Míša Ausnerová. Jo. Teď vám předvedu. No, takže tam musím se namalovat. Jo, takže si vybejt, co udělám linky pěkně. Prvočky, zduška na očí, ano. Línečky. Jo.
Tak, pěkně, ano, ano. Teď si namaluju, teď si dám tu sračku na hlavu. Co si naloje? Jo, nech se naloje. Ahoj, se. Už se naloje na hlavu? Ne, jak smrdí, počkejte, ještě musím zkoušet tohle. Jo, akce Apollo Space Academy. Fuj, už jsme tím nebyla. Ještě jsme tam ještě video, a to mě ještě dělat. Jo, počkejte, musím na Facebook. O, někdo mě napsal, ukažte. O, zase nějaký Google, já nemám žádný lid. Tidin, zase mě někdo napsal, je to prdele. Tidin. No, to tam nebaví. Je, yeah, ahoj tati, jak se máš, no. Jo, tati, pojedu v pátek, no. Jo, jo, dobře tati, tak se měj, ahoj. Jsem silnější než ty, mám větší svaly, prostě úplně největší. Koukejte na ty můj bicáky, jsem úplně vypracovaný. Je to tě úplně v klidu uzvedne, je to úplně. Jo, a vlastně, když mluvím s vychovatelama, tak já rád provokuju, protože mě nikdo prostě nechápe. A já vlastně taky ne, protože jsem úplně nepochopitelný pochápeč, ne potápěč, jo, abyste si to nepletli. Jo, já si žádám na brátku, a to je úplně nejvíc krutý. No a teď vidíte, proč jsem spocený, protože já na rozdíl od vás makám a prostě tady vidíte prostě ten pot a ta dřina. Já jsem na to nebo